Vážení a milí posluchači, pěkný, příjemný páteční večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a ve vysílání opět vítám mého kolegu Jirku Froňka. Jirko, dobrý večer. Dobrý večer i všem posluchačům. Tak, my jsme ve středu se v té tříhodinovce bavili o prezidentských volbách. My to téma dneska už opustíme. My jsme měli na středu naplánovanou diskuzi na úplně jiné téma a to jsem přesunul mimo tedy dalších nových zpráv na dnešek. Uplynul týden od doby, kdy Evropská unie schválila cvrčka domácího a potemníka stájkového jako potravinu pro lidi. Dalších 8 druhů hmyzu stále čeká na schválení. Netrvalo dlouho a mainstreamová média začala na západě chrlit spousty článků o výhodách hmyzu jako potravy. Teď mám na mysli samozřejmě Evropskou unii. Sotva vstoupila v platnost nařízení Evropské unie, které rozšiřuje používání většího množství hmyzu v potravinách, valí se médii lavina článků o jeho takzvaných výhodách. Musíte skutečně překonat vlastní odpor a hnus, protože hmyz je přeci podle EU výborným zdrojem bílkovin a vitamínů. Kromě toho jsou mnohem šetrnější údajně k životnímu prostředí než maso a jiné živočišné bílkoviny, protože využívají méně zdrojů a vypouštějí méně CO2 než ostatní zvířata. Zatímco hmyz může mít vysoký obsah bílkovin, produkty, které obsahují hmyz a jsou uváděny na trh jako s vysokým obsahem bílkovin a živin, obvykle tyto látky ale již neobsahují. Podíl hmyzu je tak malý, že obsah těchto takzvaných živin snad ani nestojí za řeč. Hmyz v jídle může být pro některé dokonce i životu nebezpečný. Alergici mohou dostat závažné alergické reakce, pokud se v budoucnu pečlivě nepodívají na seznam složek různých produktů. Navíc hmyzí prášek, který se přidává do jídla, je sám o sobě velmi drahou surovinou. Proto jsou tyto rafinované potraviny samozřejmě nevyhnutelně dražší. Je nezbytné, abychom bojovali proti potenciálně smrtelným a stále dražším potravinám. Požírání hmyzu je indikátorem chudoby, který má být překryt domnělou klimatickou šetrností. Tak, to je úvod do dnešního hlavního tématu. Já ještě, vážení a milí posluchači, zopakuji číslo do studia 608 065 958. Můžete samozřejmě na telefon posílat SMSky a já myslím, Jirko, že nám posluchači můžou klidně volat i po celou dobu dnešního pořadu. Co myslíš? Takže vážení posluchači, můžete nám i na číslo 608 065 958 volat do studia a samozřejmě posílat SMSky. Určitě se na vás budeme těšit a těšíme se na vás. Tak já jenom ten úvod ještě doplním, že v podstatě už nyní lze najít přimíchaný hmyz v potravinách, protože přimíchávat, nebo to povolení ho míchat do sušenek, do pečiva a podobně, platí od 24. tuším ledna už, takže teď
podle toho článku, který jsem vám, nebo té zprávy, kterou jsem vám poskytl ve středu, kterou přinesla německá tisková agentura DPA, na rozdíl od české tiskové kanceláře, která nepřinesla vůbec nic, tak spotřebitelé by měli už nyní se dívat na štítky produktů, protože podle nařízení Evropské unie musí být na těchto štítcích vyznačeno, zda ten hmyz tam je nebo není. V České republice se hovoří jenom o cvrčkovi, cvrček obecný, ale on do toho spadá i další druh hmyzu, který jsem zde jmenoval. Čekejte, já jsem ho zapomněl. Ještě... Potemník. Jo, potemník, ano. Takže tyto dva druhy hmyzu. Můžete se podívat na Wikipedii nebo na Google, jak ty broučci vypadají. Mně se u toho... Já mám odpor, já se přiznám, úplný odpor ke všemu, co má víc jak čtyři nohy. Jo, jak to má víc jak čtyři nohy, já k tomu mám odpor. Takže a jenom pohled na pavouka mě úplně zabíjí. Takže jenom představa, že bych tohle měl konzumovat i v práškovém, nebo ač i v práškovém podobě, tak je mi z toho úplně, úplně zle. Už se objevily, představte si, první takové komentáře takových chytrých lidí, kteří píšou, no jo, ale já bych z toho nedělal žádnou vědu, vždyť hmyz, ten už se používá třeba v lentilkách, dikto barvivo, to je taky z hmyzu a podobně. Já nevím, jestli je to pravda, já nejsem v tomhle tom odborník, ale tady jde přece o něco úplně jiného. Tady jde přece, opět jsme u toho Green Dealu, o tu klimatickou změnu, o tu záminku tady vyhubit ten dobytek. To jídlo, který my potřebujeme. Takže a to už těmhle s těm lidem prostě nedochází. Mně osobně je hmyz úplně odporný, já bych to v životě, oni do toho totiž to v těch dalších 8 druhů, tak tam mají spadat larvy, červy, prostě no úplně šílený věci. Takže nejenom, že k tomu mám osobní teda jako hnus, ale hlavně mě jde o to, že to používá jako tu záminku, že údajně to sníží tedy ty CO2 emise, což je teda naprosto něco neuvěřitelného. Já jsem četl, stejně tak jako Jirka Froněk, to nařízení. Vyplývá z něho docela pár zajímavých věcí, ale já teď dám slovo Jirkovi na chvilku, abych nemluvil jenom sám. Jirko? Tak to chceš zhodnotit teda v rámci Evropské unie, jo? Jakým způsobem k tomu nařízení přišli. Takhle, to nařízení budiš, to si teda jakoby prezentoval, ale co třeba mně není jasný a zřejmě asi ani posluchačům, je ten důvod, proč to má zajišťovat jedna jediná společnost a má mít na to monopol. A ještě k tomu nějaká asijská, jo, takže... Vietnamská. To si, nebo Vietnam, no, jo, vietnamská. Mm-hmm. Jo, což je minimálně podezřelý, protože oni jsou všichni tak transparentní, tak všichni protikartelovský a já nevím, co všechno. A přitom pak tady jako do nařízení přímo vpíšou vlastně jednu jedinou společnost, která se tím má zabývat a má to produkovat. A takový ty lobby, keci, jakože oni investovali do technologií, proto jsou jako... Vůbec není, protože samozřejmě třeba nějaký automobilky taky investují hromady miliard do technologií, do nějakých sérií a tak dále, přitom nejsou nějakým způsobem nařízený, že by měli jako jediný prodávat auta a podobné věci, protože samozřejmě běžně na trhu tak se objevuje řada společností, která jakoby vyrábí, jo, jedno a to samé. Jo, a nechápu, proč vůbec takový nařízení jako vzniká, jo, protože když by někdo chtěl jíst tyhle ty broučky, jo, přitom třeba ten potemník moučný, tak je zrovna jeden ze škůdců,
potravinových, jo? Že právě jako lidé by tohleto jídlo znehodnocený těma broukama tak jíst neměli, protože to vyvolává alergie nebo působí na alergie. Jo? Vznikají v těch potravinách plísně a další věci, takže to jídlo pak už v podstatě je kontaminovaný. Já nechápu jediný důvod, proč někdo tohle škůdce chce přidávat právě do jídla. Jo? To je prostě zvrácený. Ale když se vrátím k té Evropské unii, vem si jeden podstatný fakt. Jo, tady dělají teda jakoby způsobem nařízení, to znamená přímo vykonatelný napříč celou Evropskou unii ve všech členských státech. Jo, někdo už se jakoby ptát zdejšího parlamentu nebude, jo, a nevidím jediný důvod, proč zrovna formou nařízení. Kdyby to bylo formou, já nevím, doporučení nebo budiš nějakou lehčí směrnicí, jo, ale tady opravdu se jedná o to, že někdo nám tady něco vnucuje bez našeho souhlasu. A když jsem se koukal na nějakou statistiku letmo, tak v evropských zemích v průměru, když se ptají 80% lidí, jo, jak v nějakém tom průměru, tak 80% prostě má odpor vůči těmto potravinám, jo, a nechce je, jo, takže vidíme, že opravdu obyvatelstvo nemá o to zájem, jo, proto asi se dostáváme k odpovědi na tu moji předešlou otázku, proč je to formou nařízení. No, protože to lidi nechtějí, jo, no tak to nařídíme, jo, a pak bude co? Pak bude zase další nařízení, že se to musí přidávat a v jakém poměru a do jakých potravin a tak dále a tak dále. Takže tohle je jenom zase začátek té salámové metody. Jo? Začal se točit mlýnek a máme tady už jo, na obzoru první část toho salámu. Ano. Jinak já ti dám odpověď úplně jednoduchou. V Holandsku, což byl jeden z velice významných exportérů masa, jak hlavně vepřovýho, tak ale i hovězího, tak tam, my jsme o tom tady dlouhodobě mluvili, přišlo právě to nařízení, že ty zemědělci tam musí vybít ten svůj dobytek a musí se ho zbavit a musí podepisovat papíry, že už dál nebudou podnikat v zemědělství a tak dále. Co se stalo? Dobytek vymlátili samozřejmě a najednou se objevila zpráva v německém mainstreamu, protože z českého se člověk jako nic zajímavého v podstatě nedozví, že dvě izraelské, nebo jedna izraelská firma postavila v tom Holandsku dvě fabriky právě na pěstování tohoto hmyzu. Což je samozřejmě, což není nic jiného než ekonomický zájem. Podobná situace, nebo ne podobná situace, ale já jsem viděl v reportáž, je to nedávno, na německé televizi, byla o Mnichově, respektive o mnichovské pěstírně červů, který se tedy taky budou dávat, nebo mají dávat na trh. Informace o tom vlastně přinesla, jak teďkon mají spotřebitelé postupovat, přinesla, jak jsem říkal, německá tisková agentura DPA. A my tady máme hned první dotaz od paní Sylvie z Ústí. Dobrý večer, pane Zdendo a pane Jirko. Jak poznám na tom štítku potraviny, že tam je přimíchána ta moučka z hmyzu? Tak, a protože ten článek z DPA čerpal z toho nařízení plus z těch dalších požadavků Evropské komise, tak to, co je platné v Německu, musí být platné i u nás, tudíž, vážení a milí posluchači, teď dobře poslouchejte, na co se máte v obchodech, když budete kupovat potraviny, na co si máte dávat pozor, nebo co máte hledat. Evropská komise jasně totiž říká, každý se může sám rozhodnout, zda si koupí potraviny vyrobené z hmyzu nebo s hmyzem,
No a podle předpisů, které jsou tedy platné i pro Českou republiku, musí seznam složek obsahovat alespoň jednu z následujících položek. A to je to, co vy musíte najít na těch přebalech. Acheta domesticus, cvrček domácí, zmrazené. Acheta domesticus, cvrček domácí, sušený nebo práškový. Zmrazené larvy, pasta larev, Alphitobius diaperinus, potemník stájový. Nebo sušené larvy, prášek z tohohle z toho potemníka stájového. Takže vždycky tam musíte mít jestli je ten hmyz v tom mrazený, sušený nebo práškový, a vždycky tam musí být název toho druhu hmyzu, který je do té potraviny přimíchán. Dobrá zpráva je ta, že tím, že samozřejmě poptávka není velká, je to v začátku, a za druhé, jak jsme říkali, tak vlastně jedním jediným dodavatelem zatím povoleným je jedna jediná vietnamská firma, tak se nemusí zatím spotřebitelé obávat toho, že by se nějak hromadně nebo nějak masově tenhle ten přimíchaný hmyz na pultech v obchodech s potravinami objevoval. Ale bude se objevovat postupně a samozřejmě, protože ta pobídka Evropské komise k tomuhle tomu druhu odporného biznesu je samozřejmě velká, tak je jen otázkou času, kdy se s takovýmito firmami, které nám tady budou pěstovat červíky a různé larvy a osminohý brouky a podobně, roztrhne pytel, tudíž je záhodno o tom informovat již nyní. A skutečně právně už se nyní můžete s takovými potravinami setkat. Jirko? No, ono je to v podstatě na základě legislativy, jo, tak se prostě musí na etiketách u výrobků uvádět jejich složení. Takže jestli tam bude 10% svrčka domácího, jo, tak prostě to tam bude napsaný. Ale co třeba je takový, myslím si, že hudba budoucnosti, tak je třeba E120. Komu co řekne jako E120? Jo, asi nikomu nic, jo. A přitom je to právě to přírodní barvivo z nějakých vysušených těl červce nopálového. Jo, nevím ani, co to je teda za zvířátko, ale očividně prostě se přidává a už má svoje jakoby jméno jako E120. Takže to si myslím, že by byla velká překážka pro spotřebitele, protože by nevěděli v podstatě, co pod tím Ečkem se skrývá, jo? Když by to tam nebylo napsané. Musí tam být přesně napsané to, co já jsem tam říkal. Ty latinský názvy s německým nebo českým, teda v našem případě názvem, a ta konzistence, v jakým, jakou ta potravina toho hmyzu obsahuje. Jo? To tam musí být napsané. Ale nesmí se to schovávat pod žádný Ečko, jak říkáš, nebo podobně, což je teda naštěstí, je tam ale jedno ale, Jirko. A já ti ho povím. Německý ochránce totiž to spotřebitelů požaduje jasnější označení. Ta organizace toho německého ochránce nebo německý ochránce spotřebitelů se jmenuje Valet, a ten na druhé straně požaduje jasné označení na obalech způsobem, který je snadno srozumitelný pro každého. Například, a teď uvedu příklady, sušenky s hmyzem nebo těstoviny s hmyzem a podobně. Protože ty latinský názvy totiž nikomu nic moc neřeknou. Jo? Takže uvidíme, jak se to vyvine dál. Bohužel Česká republika, respektive ty naši odborníci, experti,
politici zejména, těm je to úplně jedno, tady prostě se to přechází naprosto, jak kdyby to nebylo, tak jako každý téma, který by mohlo rozvíst velkou diskuzi na veřejnosti. V tom Německu je to trošičku jinak, protože tam ty lidi se aspoň nějakým způsobem zajímají, nebo tím, že oni jsou Němci takový hodně byrokrati, tak oni prostě informují o těchto věcech. Nicméně tady je ještě jedna věc, o které jsme se bavili, a to jsou ty alergeny. Protože samozřejmě po vyhodnocení různých studií, jo, Evropská unie zase má svý vlastní experty, který dělají studie, dospěl Evropský úřad pro bezpečnost potravin k závěru, že domácí cvrččí prášek je v navrhovaných množstvích bezpečný. A to i přesto, že může vyvolávat u některých lidí dosti závažné reakce. Je to něco, co je pro mě nepochopitelný. Jak říkám, já nejsem ani biolog, ani entomolog, ani nic jiného. Je to prostě pro mě neuvěřitelný, že vymění potravinu, maso, hovězí, vepřový, na který lidi alergii nemají, tak jako ji budou mít na ty cvrčky. Jo? Takže je to pro mě prostě takový postavený na hlavu. Jo, a když se vrátím k tomu Ečku, jo, tak opravdu se to používá jenom jako E120 a je to takzvaná košenila. Jo, a alternativní název je třeba kyselina karmínová. Kdo z toho pozná, že se jedná prostě o vysušený nějaký červy, jo? Přitom, jakoby, když se podíváš na tabulku třeba na internetu, někde se to dá dohledat, tak oni píšou teda, že citliví jedinci jo, můžou mít nějakou alergickou reakci. Jo, ale co to je, že jo? Citlivý jedinec, jo, kolik jich je, nebo jo, prostě to je takový všechno trošku, jak bych řekl, zamotaný. Jo, Jirko, se vrátím, promiň, nezapomeň myšlenku, my tu máme telefonní hovor, tak já ho přijmu a pak si to dorozebereme dál. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Tady posluchačka Jaroslava, dobrý večer. Dobrý večer. Já bych chtěla taky zpět do diskuze, mohu-li. Určitě, můžete. A chtěla bych říct, že teďka vím, že jste tam mluvili o tom červeném barvivu, takže tam zaznělo, že to je alergen a jako je zajímavý, že se to dlouhodobě ví, že to jako třeba ve větším množství je problém a každá cukrovinka, zejména pro děti určená, to obsahuje, že jo? Pokud to není nějaká biokvalita a tak dále. Tak to jenom tak na okraj. A já bych jenom chtěla říct, že já si totiž myslím, že ono těch motivů my je jako známe, proč se o to snaží, proč to tlačí, proč povinně a tak dále, jo. Ale myslím si, že takovej ten nejdůležitější je, že oni nás i v tomhle směru chtějí nasměrovat na naprostou závislost na nich. Jo, že to je vlastně tak, jak se snaží dlouhodobě takový ty Monsanta a tak prostě geneticky modifikovaný potraviny, kdy už jenom oni vlastně mají ty semena a budou rozhodovat, kdo si kde co vypěstuje a jenom během jedné sezóny, protože dál už to semeno neklíčí, že jo? Takže si myslím, že jako hlavní zastřešující důvod je ten, že oni budou mít na to ty patenty, oni budou mít na to ty vybraný provozy a že ta finanční stránka je taková ta, že zase dají někomu vydělat, to samozřejmě nechají, ano. Ale myslím si, že jakoby ten hlavní plán je tenhle. Jo. A jenom tak jako pro zasmání, tak jsem si tak jako vzpomněla na film Křídílko a stehínko, kde prostě to bylo velmi vizionářský, anebo už tehdy informovaný teda člověk, co to stvořil ten film. A pak bych ještě chtěla říct, že prostě není to tak dávno, vlastně by se dalo říct, do dneška platí, že najdete-li třeba v restauraci brouka v jídle, tak ho můžete jít hystericky vrátit.
jo, a nikdo po vás nechce peníze, ano, takže je to strašně jakoby vtipný svým způsobem, nebo tragikomický, kam nás tlačí. A potom ještě poslední takovou věc. Mně se strašně líbilo, jak včera paní Peková řekla, protože já už jako si to říkám taky, že kromě jiného vůči nám, jako těm tomu prostému lidu, který jako jim tak nějak vadí, tak si myslím, že to má i takový strašně jako ponižující poselství. Jo, protože konkrétně nám třeba prostě tenhle ten typ stravy absolutně je cizí. Jo, klimaticky, historicky a tak dále, takže v podstatě si myslím, že do tohohle lidi jakoby tlačit svým způsobem násilím, on to k tomu ale bude zpět, jo. Že oni budou ubírat potraviny, ty, na které jsme zvyklí, a budou vlastně všechny tyhle ty modifikované umělý mlíka, masa a tak dále protlačovat. Takže jako tam je takový i určitý, já cítím takový jako pokoření těch lidí obyčejných, jo. Ano. Že to, že oni to když, oni by to rádi natahovali, ale oni spěchají. Jo, takže na nějaký jako dlouhodobý projekt úplně si myslím, že nemají čas, takže oni to budou zrychlovat, to znamená, budou to lámat přes koleno. A tam to ponížení prostě ty lidi budou jako cítit, jo, pokud budou muset do něčeho takového jít, jo. A pak jsem ještě chtěla říct, že jsem teda už viděla, jakož jsem pejskař, tak jsem viděla psí granule české výroby, které už to obsahujou. A tak jako si říkám, že oni opravdu asi, tam jsou i nějaký, nevím si, granty nebo prostě nějaký pobídky typu ta uhlíková neutralita do a tak dále. Že prostě oni na to dobrovolně, jako některé ty firmy přicházejí už dřív, než musí. Ano, ano, i v Německu, jo. I v Německu. No, tak tady už právě mi to překvapilo, že to je fakt česká značka hodně kupovaná. A už to tam je taky a přitom jako víme, že prostě pes je šelma, jo, kočka taky. A jestli občas slupnou nějakýho brouka, když se hrabou hlíně, to asi jo. Ale primárně prostě to nejedí, že jo. Já jsou vám to prostě masožravci. Jestli dovolíte, já vám do toho skočím, jo. Protože k tomu mám jenom jednu poznámku. Ona se k tomuhle tomu, vlastně k živení těch domácích mazlíčků, psů a koček, těmi přísadami z těch červů nebo z toho hmyzu vyjadřovala nějaká odbornice, tuším, buď z Velké Británie nebo z USA, ale to je jedno, na tom nezáleží, ale ona řekla, že pro psy to vůbec nevadí, když tam ten hmyz bude vlastně jako přídavek v těch potravinách, protože to psí tělo nebo ten organismus si s tím poradí, kdežto pro kočky je to přísně zakázaný, protože kočka je prostě biologicky masožravá a jí by to mohlo silně poškodit na zdraví. Takže kočkám to určitě dávat nebudou, aspoň podle jejího vyjádření. Ono teda tohle bylo i jako v kočičí granule, no, musím říct. Tak jestli to tam bylo, tak to už je, tak to chci varovat, teda všechny, kdo mají kočky, protože tato paní, a byla to normálně zpráva z mainstreamu, jo, to nebyla žádná alternativa nebo něco podobného, jo, a ona tam jasně řekla, prostě pro kočky je to naprosto nevhodný a může je to silně poškodit na zdraví. Takže jestliže tam najdou lidi jako v kočičích granulích nebo v tom tyhle ty věci, tak jako já bych to svým kočkám nekoupil. Nikdy. Ale upřímně, když si představíte, že vemou maso nám, tak těžko ho budou pěstovat pro kočičky, že? No, tak jasně. To do budoucna si myslím, že jako vůbec, zapomeňme. A pak ještě teda, já už mluvím dlouho, ale jenom takový dvě poznámečky. Slyšela jsem, že, a nevím teda, neověřila jsem si to, ale jako je to z mě blízkého zdroje, který jako si nevymýšlí a hodně studuje, tak jsem slyšela, že řetězec Lidl už se oficiálně vyjádřil, že bude ustupovat od prodeje masa, prostě úplně s tím přestane. Nevím, jestli tam padlo nějaký datum, ale prostě už mají tenhle ten vytýčený cíl v nějakým asi blízkým horizontu. Jo? To je jedna věc. A potom druhá věc, na to konto, jak prostě tady lidi jako nevědí a kolikrát víme, že i ty etikety se nečtou a náš mainstream prostě o tom záměrně, oni to vědí, ale prostě tady se mlčí, co se děje třeba v tomhletom oboru. Tak vám můžu říct, že když jsem rozesílala vlastně tohletu zprávu, jakože že tady zase nějaký další brouci budou a že to je nařízení některým takhle jakoby známým, tak mě třeba se stalo, že jeden mi poslal zpátky takovou jako dotčenou otázku, kam chodíš na ty kraviny. Aha. Tak jsem mu odepsala,
milý zlatý, do Europarlamentu. Rozklikni si ten odkaz, co máš dole. Ano. Ani už mu se neozvalo, už neodepsal. Jo? Takže oni opravdu, i když jim to řeknete, pošlete i s odkazem. Oni se ani ne, jako ne, prostě se nedají tu práci, aby se podívali prostě fake news a mlčky ruský trole. Jo? Asi tak. Tak jo, my vám moc krát děkujeme za zavolání a za váš příspěvek, protože tam zazněly právě důležité věci, co se týkají těch domácích zvířat. Takže dávejte na sebe pozor, díky moc a pěkný večer přejeme. Naslyšenou. Taky děkuju za vyslechnutí. Naschledanou. Tak a já jenom ještě zareaguju, jestli Jirko dovolíš, než ti dám zase slovo. Ono je to tak už od toho roku 2015, co vlastně já jsem nějakým způsobem veřejně začal vystupovat. Ono těm lidem, kteří prostě jsou ty oportunisti, jo, a kterým stačí, nebo oni jsou blahem bez sebe, když hltají ten zloznám a ty vysílačky Nory Friedrichové a podobně, jim to stačí. Ale nedej bože, aby někdo po nich chtěl, aby si podívali na zdroje, ať jsou mnohem relevantnější, než je zloznám, ať jsou ty zdroje prostě naprosto přesný a přímý. Nedej bože, aby po takovejhlech oportunistech lidech někdo něco chtěl, protože tyhle lidi, ty už jsou tak zdegenerovaný a tak převychovaný na ten mód, já nic dělat nebudu, protože on to někdo udělá za mě jiný, že s nima nehnete. Takže je hezký, když těm lidem ty zprávy podáte. My se snažíme to taky samozřejmě, ty zprávy dávat i s relevantními zdroji té protistraně, ale už si nesnažte se jim to nějakým způsobem tlačit nebo cokoliv. Jak uvidíte nezájem, končete, nemá smysl, abyste se vy sami rozčilovali. Protože tyhle ty oportunisti, kteří se tomu brání, tak i kdybyste jim přinesli ty brouky na talíři, oni vám stejně řeknou, no jo, ale to je jenom jeden případ, to tady určitě víc nebude. Takže to bohužel prostě taková je realita. No a není to jenom u nás, je to prostě všude na tom západě. To je ta dekadence. Tak Jirko, já zase nemluvím, tak sám. Ono stačí skočit jenom na pitominky, ideálně si přečíst teda jenom nadpis a pak se podívat do diskuze, jo. A to je úplně jakoby skanzen, jo. To, co se tam jako odehrává na těchto médiích. Jinak, když jsme se bavili o tom, jestli je to udržitelný, takzvaně eko a zelený a blablabla, tyhle ty kraviny, tak nějaký chytrý hlavy zase, samozřejmě v NDR, že jo, tak udělali jakýsi výpočet, jo, kde srovnávali hmyz a drůbež, jo, a zjistili, že ku podivu hmyz potřebuje o 70% méně prostoru než drůbež, jo, což je asi celku i logický. A vyprodukujou prej brouci asi o 23% méně skleníkových plynů. Jo. Takže já si nemyslím, že je to zas až tak ekologičtější. Maximálně kvůli tomu místu. Dobře, tak jako kuře je asi jako menší než jo, stovka červů, to jako já asi zpochybňovat tady nebudu, jo, ale ten výsledný efekt, jo, z toho, jo, nejenom, že je teda údajný, protože tohle to nikdo nezměří, jo, je to samozřejmě to hloupost, jo, ta produkce těch rádoby plynů a COček a podobných nesmyslů, jo, to je prostě nějaká ty vědecká práce, která prostě jenom podložená jakýma si penězma a je to nástroj jenom toho, aby ochudili v podstatě většinu obyvatelstva a dělali z nás absolutní idioty, co si dokážou všechno jako s náma ještě dovolit. Jo, to si myslím, že je asi jedinej efekt tohodle šílenství, prostě, který zažíváme. Ale opravdu ten rozdíl mezi chovem drůbeže a hmyzu tak je
podle mě zcela marginální, jo? Naprosto. Je marginální a je to v podstatě, když to vezmeme globálně, tak tohleto hmyzí pobláznění Evropské komise vyplývá zase z agendy 2030 udržitelného rozvoje, která, myslím, v prvním bodě přímo, nevím, jestli se nepletu, nemám tu agendu před sebou teď, říká, že se zavazujeme k vymýcení hladu a chudoby po celém světě. A tady opět vidíme, kdo ten hlad tady vyvolává. Vymlaďte drůbež, protože tu máme hroznou ptačí chřipku. Vymlaďte prasata a krávy, protože moc prděj. No a nahradíme je tady předraženýma cvrčkama. Já vám teď povím, jak je to výhodné cenově pro spotřebitele, protože německá tisková agentura DPA píše, že hmyz pochází pouze z kontrolovaných chovů a nikdo se tedy v Německu alespoň, já nevím, jak tomu bude v České republice, ale aspoň v Německu se nikdo nemusí bát, že ve výrobcích skončí divoká zvířata, nebo spíš divocí živočichové, nebo volně žijící, je lepší říct. Podle Spolkového sdružení spotřebitelů pochází jedlý hmyz nabízený v německém potravinářství výhradně z kontrolovaných chovů. No a na celém světě se konzumuje více než 1900 druhů hmyzu. Pojídání hmyzu je ale znakem chudoby. Tudíž není překvapivé, že se hmyz objevuje na jídelníčku právě ve velmi chudých a rozvojových zemích. V různých studiích Organizace pro výživu a zemědělství zjistila, že jsou vysoce výživným a zdravým zdrojem potravin s vysokým obsahem tuku, bílkovin, vitamínů, vlákniny a minerálů. To je to ale, o čem jsi mluvil ty, a samozřejmě někteří odborníci to považují za zcela sporné. A to z toho důvodu, že když se ten hmyz vlastně převede do toho moučního stavu, tak tyhle ty látky v podstatě téměř vymizí. Jo, ale říkám, to je na diskuzi s odborníky na potraviny. Podle německých spotřebitelských poraden je jejich obsah bílkovin údajně tedy podobný jako u hovězího, vepřového nebo krutího masa, ale liší se v závislosti na druhu hmyzu. No a samozřejmě to tady vymlouvají se zase na ty ekologické nesmysly. Nicméně, co je důležitý, tak důležitá je informace, že potraviny s tím hmyzem budou mnohem dražší, než potraviny, než kdybyste si koupili v podstatě ekvivalent toho vepřového nebo hovězího masa. Důvod je jednoduchý, protože zatím je toho hmyzu opravdu velice málo. On čím více bude zvyšovat ta výroba, tak tím ty ceny půjdou asi dolů. Nicméně já neočekávám, že by nějak výrazně šly dolů, protože přeci jenom tohle je zase opět uměle vyvolaná pobídka, tak jak říkal Jirka Froněk, pro pár zájmových skupin. Jirko, jestli možná tohle ještě chceš rozvést. Každopádně důležitá je ta informace pro posluchače, že si neuvěřitelně připlatí a že tím, že vlastně se omezí ta produkce, nebo ona už se omezuje, toho masa, na který jsme zvyklí, tak ty ceny poletějí nahoru, to je logický. Určitě, protože pokud bude nedostatek těch produktů právě jako z říše zvířat, myšleno jako krávy, jo, prasata, drůbež, tak ta cena poletí nahoru, to je prostě jasný, protože ta poptávka bude stále. Jo. Já nevěřím tomu, že valná většina společnosti se rozhodne
prostě život prožít jako na červech, jo? Nebo na nějakých tady těch potemníkách a podobných obroučcích. To prostě, to si myslím, že se nestane. Jo? Myslím si, že lidi zůstanou opravdu z těch 80% konzervativní a věrný jako tomuhle jídelníčku, jo, doposavadnímu. A co ještě jsme třeba nezmínili úplně, tak tady ty cvrččí a prostě jeho jídelníčky, tak byly úzkoprofilový. Jo, mm-hmm. Bylo to prostě jenom nějaká vybraná část a bylo to velice nákladný. Ta výroba je v podstatě nákladnější než chov drůbeže. Jo? Mm-hmm. Co se týká teda pak produkce toho samotného výrobku. Takže já věřím tomu, že teď prostě nastartujou nějaký dotace, zase vzniknou nějaký startupy a tak dále, jak nám říkala vlastně i posluchačka, co volala, jo? Že takhle jakoby to vnímá. Já si myslím, že to vnímá dobře, protože takhle to i bude. Jo? Že opravdu vzniknou tady nějaký zase monopoly na tohleto, na tohleto, na tenhle druh teda jídla, nebo já nevím, jak bych to pojmenoval. A ty prostě se začnou jakoby na tom kapsovat, jo, pomocí různých dotací a tak dále, tak to budou přibližovat čím dál tím víc lidem. A co se týká toho hladu, jo, že prostě je nás hodně lidí. Ano, já to respektuju, já to chápu, že na planetě je spoustu lidí, ale v Evropě je 500 miliardy lidí. Jo, takže to, že na zbytku světa je dalších 7 miliard nebo 7,5, v podstatě jakoby pro mě není argument toho, abych já jedl červy jenom kvůli tomu, aby Afričani mohli jíst kozy třeba, jo, uh-huh, nebo ovce. Uh-huh. Jo, to je takový jakoby příklad, jo, prostě proč já bych měl jíst červy v 500 miliardové Evropě kvůli tomu, že přes miliarda Afričanů potřebuje jíst ovce. Jo, kdo se má jako přizpůsobovat? My jako Evropa se máme přizpůsobovat okolnímu světu? Jako Ázii? Nebo Africe? Tak preambule, jo, tak preambule agendy 2030 jasně říká, že hlavním úkolem je vyrovnat sociální stav Afriky s Evropou. Jo? A my už dávno víme, že my se dostaneme na úroveň Afriky, nikoliv, že se Afrika dostane na úroveň Evropy. To je prostě naprosto, naprosto jasný. No to jsem měl i ten příspěvek kdysi. Ano, ano, potom už jsme mluvili o všem. Takže tak. Američan a Afričan, co mají společného? No. Tak, dobře. Jirko, máš tady ještě něco k tomu, k té dobrotě, co nám uvařila, ukuchtila Evropská komise? Radši ani ne, už je mi dost špatně. Dobrý, tak vážení a milí posluchači, přejdeme na další téma, na další zajímavé zprávy, protože já budu mít na vás jednu, řekl bych, docela zásadní a důležitou otázku. Tak, teď se budeme na chviličku věnovat Ukrajině, protože samozřejmě jedním z hlavních argumentů, proč spousta lidí nechtělo v prezidentských volbách volit Petra Pavla, ale radši si zvolili menší zlo Babiše, tak bylo téma války. A samozřejmě, že ten konflikt neustává, mírová řešení jsou v nedohlednu, naopak je tady obrovský zájem ze strany Západu tu situaci ještě více eskalovat. Evropská komisařka Evropské unie Ursula von der Leyen je v Kyjevě a jela tam s velkými dary pro Zelenského. Ursula von der Leyen dorazila do Kyjeva s 15 členou delegací z Evropské komise a samozřejmě Brusel chce nadále vyvíjet tlak na Moskvu.
kdy samozřejmě teďkon, určitě jste slyšeli z mainstreamu, chtějí odsouhlasit další v pořadí již 10. sankční balíček proti Rusku. Jedná se o zákazy vstupu do Evropské unie, blokování dalšího majetku a podobně. Další ropné produkty, na další ropné produkty mají být uvaleny taktéž sankce. Doteďka je to ropa, je to nafta, uvidíme, co to bude dále. No a samozřejmě přislíbila Ursula von der Leyen velkou podporu při výcviku vojáků nebo při výcviku ukrajinské armády na území Evropské unie. Takže to je v podstatě takový shrnutí. A co mě zaujalo, a to je právě otázka i pro vás, jestli vy o tom něco víte. Teď nám vypadá Jirka Froněk. Já mu zavolám zpátky, protože... Tak Jirko, nějak si nám vypadl. Jo, já jsem vůbec nic neslyšel, právě tak jsem nevěděl, co se děje, ale... Jo, dobrý, tak jestli si nic neslyšel, tak já to jenom v rychlosti zopakuju. Mluvím tady o tom, jak Ursula von der Leyen s velkou slávou dorazila do Kyjeva s tou 15členou delegací, kde teda Zelenskýmu přislíbila kromě sankcí dalších proti Rusku a podobně i tedy velkou podporu při výcviku ukrajinské armády na území Evropské unie. A mě překvapila jedna zpráva nebo jeden tweet, ne tweet, to bylo na Facebooku, od europoslance pana Zdechovského, protože on dneska napsal, on sdílel článek ze Zloznamu, který tedy popisuje úspěchy ukrajinské armády. Dokonce tam psali, že ukrajinská armáda do dnešního dne zlikvidovala tisíce ruských tanků. Tisíce ruských tanků. Já to nebudu komentovat, ale samozřejmě, pokud někdo napíše tisíce tanků, tak by bylo dobré se zamyslet nad tím, kde k tomu přišli. Nicméně, on napsal jednu důležitou věc k tomu. On napsal, že Zelenský vyhlásil na Ukrajině všeobecnou mobilizaci. Na Zloznamu v tom článku, který on tam sdílel, tak se tam o tom nepíše ani slovo. Já jsem ani na českým, ani na německým, ani na žádným mainstreamu na tuto zprávu nenarazil. Takže vážení a milí posluchači, jestli vy jste někde narazili na tuto zprávu, že Zelenský vyhlásil všeobecnou mobilizaci na Ukrajině, tak nám určitě napište, nebo lépe zavolejte do studia, ať tedy v tom máme jasnější přehled. Jirko, narazil jsi na něco takového? Bohužel, jako nic takového jsem nezaznamenal a pochybuju o tom. Myslím si, že to je zase nějaký výstřel do tmy, stejně jako když spadla ta raketa v Polsku, jak všichni začali hromadně vyhlašovat válku a posílat atomovky na Moskvu. Jo, já si myslím, že v podstatě tohle to bude to samý, jo, že zase nějaký výkřik, někdo zase vaří vodu z něčeho, co třeba jako nemusí být úplně pravda. Jo, je fakt, že se psalo na médiích o tom, že Rusko jakože mobilizuje a že připravuje jakousi velkou ofenzívu, tak jestli třeba z toho jako nabil nějakého svého přesvědčení, že prostě Ukrajina mobilizuje. Jo, a pak, když teda Ukrajina mobilizuje, tak tady má 100 000 svých vojáků a může si je klidně jako do té války jako zavolat. Jo. Jestli jí půjdou, to já nevím.
Už musí Zelenský jako svým kouzlem osobnosti je dostat naspátek teda na tu frontu, no a poslat je do toho mlýnku těch 2 až 3 minut života na východní frontě. Jo, jinak, co jsi se bavil o těch číslech, samozřejmě, že propaganda jede na obou stranách. Jo? Rusko nepřizná, že ztratilo techniku, ztratilo lidi ve válce, a Ukrajina zase nepřizná, že v podstatě to látá taky jako z čehož může, jo, a bez v podstatě jakoby pomoci ze západu a bez toho krmení, jo, našeho, tak v podstatě už by žádná možná válka ani nebyla. Jo. No, je zajímavý to, že takovejhle tweet nebo takovouhle zprávu napíše europoslanec, a já bych řekl, že i politická osoba, která je hodně vidět, zejména v té druhé polovině tábora, protože v podstatě co den to několik zpráv na Facebooku a tweetů, řekněme, té protiruské rétoriky, nebo já bych řekl spíš válečné rétoriky. A mě tohleto právě zarazilo, protože by to mohlo ta všeobecná mobilizace by mohla samozřejmě znamenat docela dost velký průlom nebo dost razantní zhoršení celé té situace ještě, jo, v konečném důsledku. Takže právě proto mě to zajímá a právě proto se ptám i posluchačů, jestli o tom něco neslyšeli. Tak, než si půjdeme dát přestávku, tak mám tady ještě jednu zajímavou zprávu a v podstatě já bych tím navázal na to, co se teďkon děje i kolem Svobodného rádia a i kolem hlavně teda Vladimíra Kapala. Vy víte všichni určitě, že byl u soudu teďkon. Určitě jste poslouchali to vysílání včerejší jeho a ono to má samozřejmě jasný původ. Protože Evropská komise, my jsme se o tom taky tady bavili, připravila legislativu, která má vstoupit v první polovině tohoto roku v platnost. Je to těžká cenzurová legislativa. A mimochodem na tuto cenzurovou legislativu, protože papežtější než papež musí být tato Fialova politická reprezentace, tak oni neváhali a ihned přišli s tím krytém a s těma různýma prostě projektama. Takže ta cenzura bude enormní. Já vám můžu osobně říct, že já se obávám, že v polovině tohoto roku, řekněme po červnu, nebo možná v průběhu června, tak, že to budou mít alternativní média velice těžká a obávám se, že spousta z nich skončí. Ale aby jsme tu nemluvili jenom o alternativních médiích, tak Evropská komise si připravila ještě další bombónek. Evropská komise totiž to chce uzákonit, aby úřady měly přístup do chatů mezi osobním nebo mezi prostě normálními uživateli. To znamená, že bez soudů, bez prostě čehokoliv, tak by třeba policie mohla nebo jiný úřady mohly v podstatě do těch chatů, kdy vy si píšete přes WhatsApp, přes Telegram, přes Facebook Messenger a podobně, tak aby do nich mohlo být nahlíženo. A samozřejmě jako záminku k tomu zneužívají téma zneužívání dětí, což a samozřejmě dětskou pornografii. Samozřejmě, že tohleto je
řekněme, to jsou závažné činy, závažné zločiny, měly by se potírat, ale já rozhodně nezastávám ten názor, že by se měla paušalizovat celá společnost tím, že v podstatě každý může být potenciální, já nevím, zneuživatel dětí a podobně, jestli mi dobře rozumíte. Takže tohle, samozřejmě tyhle ty plány Evropské komise jsou bodem obrovské kritiky. V Německu proti tomu ostře vystupuje samozřejmě například AfD. Je zajímavé, že proti tomu vystupují na úrovni Evropské unie, jestli tomu dobře rozumím. Jo, dokonce i piráti to kritizují, ale pozor, na evropský úrovni, nikoliv ty u nás. Nevím, do jaký míry to myslí nebo nemyslí vážně. Nicméně připravte se na to, že i WhatsAppy, Telegramy a všechno bude, pokud tato legislativa nová projde, býti možno i hned kontrolováno bez jakýchkoliv větších potíží a překážek. K čemu to bude zneužíváno, je jasné, půjde se opět a zejména a hlavně po odpůrcích tohoto politického režimu. Tak Jirko, jestli ty k tomu něco chceš říct? No, nějak mě to nepřekvapuje. Ještě chybí teda to, aby někdo otvíral dopisy a chodili třeba znovu zalepený nebo nějak jinak, jo, třeba s razítkem otevřeno, přečteno. Jo, prostě, jo, to je naprosto skandální, jakým způsobem se upí, nebo kam se až jakoby dostává naše společnost, jo, kdy v podstatě nikdo nemá právo už na soukromí, nikdo nemá právo vůbec na nějaký informace, na nějakou svobodu myšlení, jo, vůbec na nějaký akademický debaty, nebo jo, cokoliv, oni vám řeknou, akademický debaty vést můžete, ale pouze na půdě vysoké školy. Mm-hmm. Jo, tak co to je teda? Tak jako můžou se teda bavit dva akademici spolu někde v kavárně nebo jenom ve škole? Jo, já bych řekl, že pražská kavárna v tomhle třeba vyniká, že opravdu na těch školách se tak nebaví, tak jako různě po hospodách, po kavárnách, a nikomu to jakoby nedělá zvláštní problém. Jo, ale pak, když se baví někde nějaký dva lidi, tak prostě tam kde kdo jakoby šmíruje, poslouchá, o čem se baví, chytají za slovíčka, jo, vytrhávají různý věty z kontextu, jo, někdo prostě řekne 10 vět, oni vytrhnou jenom 3 slova a automaticky z toho jako vyvozují nějaký závěry, jo, stejně tak jako oni vaří tady prostě z něčeho, že někdo si asi údajně myslí a myslí si to proto, protože má, já nevím, černý tričko. Mm-hmm. Jo, prostě taková analogie je úplně šílená, jo, a to je potřeba si tohleto ohlídat, a to, že jsou proti tomu piráti, tak to by mělo být samozřejmostí. Jo, protože je to právě jako jeden jejich jako hlavních pilířů, jako nějaký svobodný přístup k informacím a svoboda na internetu a tak dále, právo na soukromí. Jo, to jsou jejich hlavní pilíře. Jo. Budeme se bavit o tom, že samozřejmě v reálu to tak není, nefunguje, ale mají to takhle. Jo, a měli by samozřejmě za to bojovat, ale naši piráti samozřejmě ty už dávno ztroskotali a utopili se někde v moři. Mm-hmm. Jo, ty už jako skončili. Mm-hmm. Jo, to si budeme právět, že jo. Tak a než půjdeme na přestávku, tak tady ještě odpovíme na jeden dotaz. Dobrý večer, pánové, chci se červům vyhnout. Budu moct? Budou prášek mletý dávat do mouky, aby to nešlo? Děkuji, Jarmila z Moravy. Odpověď je jednoduchá, to záleží na každém spotřebiteli. Musíte číst ty
tu nálepku nebo ten obal, to, co tam je, prostě co ta daná potravina obsahuje. Tak se tomu můžete zatím ještě vyhnout, protože já nepředpokládám a v podstatě to i napsala DPA, že zatím těch červů, aby to mohli míchat prostě nějak v masivních těch, není, takže určitě bude ještě dlouhou dobu na výběr mezi normální moukou a moukou s červama a podobně. Ale je dobré už se teďkon začít dívat a dávat si na to pozor, kdo se tomu chce vyhnout. Tak. Tak, vážení a milí posluchači, máme tady 20. hodinu, my si dáme teď 15-minutovou přestávku a po ní se vám opět přihlásíme. Samozřejmě můžete nám po přestávce volat na telefon číslo 608 065 958, můžete posílat i SMSky a já znovu zopakuji moji otázku, jestli někdo z vás narazil na nějaký zdroj zprávy, kterou zveřejnil dnes na Facebooku europoslanec Tomáš Zdechovský, že ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský vyhlásil na Ukrajině všeobecnou mobilizaci. Tak, a to je od nás prozatím nyní vše a po přestávce se s vámi slyšíme naslyšenou. Budeme se těšit. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při dnešním vysílání Studia Berlín Svobodného rádia a ve vysílání opět vítám i Jirku Froňka. Jirko, slyšíme se? Slyšíme. Tak, to je výborný. Já jenom zopakuji telefonní číslo do studia 608 065 958. Telefon je od nyní připraven pro vás, pro naše posluchače. Můžete samozřejmě dále posílat SMSky a volat tak, jak jste zvyklí. Já jsem teď četl jednu velice zajímavou zprávu, ještě když jsme se bavili o té Evropské komisi, Jirko. A oni připravují, nebo mají návrh nového nařízení, které má odradit v podstatě firmy, které deklarují své výrobky jako zelené, jako udržitelné, ale které to nemůžou nikterak dokázat. V podstatě Evropská komise přiznala, že na trhu se objevují takzvaně udržitelné výrobky, které vůbec udržitelné nejsou. Co na to říkáš? No to je vlastně jakoby potvrzení toho, o čem jsme se bavili před nějakou dobou, to je takzvaný ten greenwashing. Ano. Že prostě oni se přebarví jakože na zeleno a dělají to třeba hlavně bankovní instituce, který třeba spravujou majetek pro Shell, jo, jakoby, jo, nebo British Petrols, jo, prostě ty velké společnosti, které opravdu zelený nejsou, jo, takže nevím, co je na takový bance, která spravuje takovým lidem majetek zelenýho. Jo? To je jako kdybych já třeba spravoval majetek pro mafii, že jo? A udělal si jakoby cenu, jakože nevím, nejslušnější bankovní poradce. Jo? Přitom bych spravoval majetek mafii, jo? Tak to je úplně to samý. Jo? Ale je to v podstatě jenom jeden zase z dalších marketingových tahů, jo, jak prostě se stát tou značkou respektovanou, která je strašně ohleduplná k tomu životnímu prostředí a tak dále, jo, je to jenom biznis, jo, zase se vracíme vůbec k tomu klimatickému, jo, Green Dealu a tak dále, tyhle ty nesmysly, že to je prostě jenom bublina. Jo. Dobře, tak a ještě tady mám další zprávu a tam mě zajímá tvůj komentář k ní, protože tu zprávu jsem měl ve středu, týká se Německa. Německu totiž to hrozí, že se stane rozvojovou zemí a samozřejmě spláchne to i Českou republiku. Německá ekonomika totiž už brutálně bije na poplach v důsledku přechodu na takzvaně udržitelnou energetiku a sankcím. Nyní Německo
v podstatě ztrácí konkurenceschopnost, a to jako obchodní místo na mezinárodní úrovni. A samozřejmě německá politika, takzvaný energetický transformace a sankce uvalené na ruské energetické produkty měly zničující dopady právě na konkurenceschopnost německé ekonomiky a prosperitu, které bylo v posledních desetiletích v Německu dosaženo. Portál NAEB to shrnul účinky energetického přechodu a samozřejmě, že zmínil, v podstatě detailně tam rozebral to, jaký ten takzvaný energetický přechod má důsledky pro průmysl. Hovoří tam o tom, že některé firmy končí, spousta firem velkých koncernů se stěhuje do zahraničí a tak dále a tak dále. Když se do... Jo, a ještě k tomu je novinka jedna. Annalena Baerbock, tato ministryně německá, zelená, která byla vychovaná samozřejmě s tou organizací spadající pod Světový ekonomický fórum Young Global Leaders, tak ta teďkon požaduje masivní a zrychlenou výstavbu dalších větrných elektráren v Německu, protože samozřejmě Němci budou vypínat poslední tři jaderné elektrárny na jaře a to i za vlastně to za takových podmínek, které porušují německé zákony. A já bych tě chtěl poprosit o komentář, úplně jednoduchý, aby to bylo každému srozumitelný. Pokud Německo hospodářsky upadne, jaký to bude mít důsledek pro českou ekonomiku, pro český hospodářství? Tak abych to vzal ve zkratce. Oni už důsledky jsou. Jo? To, že se Německo energeticky střelilo do nohy samo, tak s tím já souhlasím. Jo? Ale vrchol, jo? A prostě skandál největší, tak v podstatě dělá vláda České republiky, protože ta se nestřelila jenom do jedné nohy, ta se střelila i do druhé a dokonce i do ruky, jo, protože vem si, že máme tady spousty různých montoven a už jsou první vlaštovky těch montoven, který v podstatě ruší tu výrobu a přesouvají naspátek do Německa, což je teda paradox, jo, a ten důvod je naprosto jasný, jo, oproti Německu, kde tak nějak dotujou tu energetiku, já neříkám, že ji řeší a že prostě bude dobrá, jo, ale oni ji dotujou, tak česká vláda v podstatě neudělala téměř nic, jo, a mnoho těch investorů, který tady tenhle ten druh průmyslu, tady montujou různý roboty, haly, jo, prostě procesy výroby, tak si to rozmysleli, jo, vzali si jakoby čísla, řekli si ano, Češi, levná pracovní síla, jo, který tady dělají prostě za pár korun, a k tomu si vzali ale pak výpočet za energie a zjistili, že přesto, že ušetří na zaměstnancích, tak prodělají neuvěřitelné miliardy jenom na cenách energií, takže prostě zase balí svoje stánky a vrací se nazpátek do Německa, jo, což pro nás samozřejmě je taky špatně, protože my jsme si navykli na tenhle ten druh práce, jo, jakože prostě jsme levnější pracovní síla, prostě holt to akceptujeme tak, jak to je, a už i o tohle pomalu jakoby přicházíme, jo. Možná trošku teď jakoby byla výhoda toho, že to počasí nesvědčilo, jo, tý obrovský spotřebě energie a tak dále, takže se to nějakým způsobem vyrovnává, ale pro budoucnost jo, v podstatě jsme ztracený, pakliže česká vláda neudělá nic, jakože prostě asi neudělá, tak prostě to budou mít katastrofální následky do budoucna. Dobře,
Tak přejdeme k dotazům posluchačů. Pěkný večer, pánové. Já jsem jenom četla na Anna News Info, že chtějí formovat brigády z řad dobrovolníků, policistů, pohraničníků a tak dále. Zelenský by rád viděl tak 200 000 dobrovolníků zapálených bojovat za vlast. Ráda vás poslouchám, Vlasta z Pardubic. Tak, děkujeme paní Vlastě z Pardubic. Takže tady paní Vlasta narazila teda na jeden článek. Proč 200 000? No, protože teď dal kolem 200 000, tuším, i ruský prezident Putin dohromady nějak, nebo Rusko dalo dohromady nějak 2000 armádu, kterou dál chce vyslat, nebo na Ukrajinu, přesně nevím. Nicméně ta čísla jsou totožná, takže asi, aby byly síly vyrovnané. Jo, je to možný, jo, nebo prostě jako Zelenský, že jo, tak svolává už celou dobu, jo, od já nevím, od února, nebo od března, nebo kdy to začalo, tak furt každý týden svolává, nehledě na to, že se jakoby diktuje v Evropě nějaký podmínky vedení války jako na Ukrajině, jo, což je jako pro nás docela velký problém. Tak jo, Uršula mu v tom vyšla teďkon vstříc, že? Ano, no, nehledě na to, že vlastně generál Pavel, který ještě není prezidentem, jo, to je taky jako důležitý takový postřeh, protože samozřejmě on je prezidentem, ale takový prezident v uvozovkách, protože ještě neproběhla inaugurace, tudíž by neměl vykonávat funkce náležící podle zákona nebo podle ústavy prezidentovi republiky, jo, takže... To byly taky hodně četné otázky, jestli je teda prezident, jestli může vykonávat úřad, no tak jako nemůže, že jo? Protože úřad prostě podlíhá nějaký inauguraci, musí, že jo, taky nějak přísahat nějaký zemi, jo? To, že přísahal někde třeba v Evropské unii někomu nebo v Aspen institutu, je věc druhá. Tak to mě nezajímá, jako, to se mě netýká. No, tak jako ale občana jako České republiky se mě to netýká, jako to ať si přísahá třeba jako na koho chce, že? No jasně, jo, takže já si myslím, že ten úřad, tak jak on teď vykonává, tak by neměl, jo, protože prostě nesmí. No, stejně tak jako já nejsem vojákem České republiky, nejsem... jo, prostě členem, já nevím, policie a tak dále, jo, to prostě... Já jsem narazil teďkon na Deutsche Wirtschaftsnachrichten na jednu velice zajímavou zprávu. A to poslouchejte, vážení posluchači. Protože samozřejmě Zelenský žádá, že jo, furt žádá o další munici a další vojenskou podporu a tak dále a tak dále. A teď se vyjádřil, a pozor, americký ministr obrany Lloyd Austin, který mu doporučil, aby začal vyjednávat o příměří nebo o míru, a s tím odůvodněním, že USA sice Ukrajinu podporují vojensky, ale ta podpora není a nemůže být nekonečná. Což je velice zajímavý postřeh, protože jestliže se začínají cukat i Američané, tak aby jsme, teď použiju slovy Milouše Jakeše, tady v té v uvozovkách válce proti Putinovi nezůstali jako ten kůl v plotě a aby se nám to pěkně náhodou nevymstilo. Nevím, my to samozřejmě sledujeme dál. Je zajímavé, když si to tak shrneme, tak Olaf Scholz byl nedávno teďkon na turné po Jižní Americe, byl v Argentíně, byl v Brazílii a dokonce ten komunistický prezident Lula da Silva, tak samozřejmě
řekl Scholzovi, že Brazílie je mírová země, že se rozhodně do žádné války zapojovat nebudou a že munici do tanků dodávat Ukrajincům také nebudou. Podobná rétorika zazněla i z úst argentinského prezidenta, kde Olaf Scholz, německý kancléř, též pohořel. A jak teďkon slyšíte, tak už i americký ministr obrany Lloyd Austin se začíná cukat. Takže, jak říkám, já tady mám obavu i tu, aby náhodou celá slavná Evropská unie nakonec nezůstala v té velké válce proti Putinovi opravdu sama, protože to by znamenal, asi si to každý může domyslet. Takže to je jenom takovej zajímavý postřeh, tedy co jsem teďkon nově čerstvě narazil na zprávu. Já jsem taky dneska četl, nebo možná včera, takový veselý článek, že v podstatě v případě války, tak Velká Británie vzhledem ke svým zásobám munice, tak dokáže bojovat jeden den, což je teda asi velký výkon, teda jednu z evropských zemí. Jo, a je to jakoby důsledek toho, že se prostě jakoby armáda, že ho se nefinancovala a tak dále, takže ty zásoby jako upadly, ale kdo mohl čekat, nebo kdo by jako chtěl válku, že jo, v Evropě. Samozřejmě, že nikdo, jo, ale prostě bohužel vidíme, že ty státníci jdou jako tomu naproti, jo, takzvaně s otevřenou náručí prostě. To je problém. Je to přesně tak a proto já se obávám a prosím vás, to neberte teďkon jako relevantní informaci, to je jenom prostě můj dojem. Já se velice obávám, že tady z té takzvané dobrovolného vstupu do armády, nebo jak oni to nazývají, tady paní ministryně obrany naše a podobně, tak aby se nám náhodou nestala z ní velmi rychle povinná. A já se ani tolik nebojím toho, že by se válečný konflikt přesunul na území Evropské unie, ale čeho já se bojím a začínám z toho mít opravdu panickou hrůzu, a to říkám úplně upřímně, tak, že nás začnou rekrutovat a začnou nás posílat bojovat právě na Ukrajinu, protože já jsem třeba ve věku, kterého by se to týkalo, pokud se hovoří o lidech ve věku mezi 18 a 60 lety. Takže tohleto, no tak já jsem bezdětnej, no. Že jo, v podstatě já bych byl pro ně asi v tom pořadníku jeden na prvním místě, jo. A jako já naprosto jasně říkám, že já toto absolutně odmítám, jo. Za prvý nevím, proč bych měl nasazovat svůj krk eventuálně za v podstatě úplně cizí zemi, která je mi v podstatě volná, jo. To není moje válka, to je válka Ukrajiny a Ruska. Ukrajina ani není členským státem Evropské unie. Takže mě z toho pohledu opravdu ta válka jako nezajímá. Je mi jedno, ať si to vyřeší Ukrajinci sami, jo, s Ruskem. Ale tohleto zatahování lidí, přímý zatahování lidí do přímých bojů, to už by bylo prostě přes čáru. Jo? Ještě jednu, proč o tom mluvím? Protože když byl Scholz u toho Lula da Silvy v té Brazílii, tak Lula da Silva, on mu řekl, a on už to řekl po několikátý, že za tu válku na té Ukrajině není zodpovědnej jenom Putin, ale že ta zodpovědnost
nebo ta vina za tu válku leží stejně tak i na Zelenským. A v podstatě to odůvodnil takovým bonmotem, kdy řekl, že no, když dva chtějí válčit, když jeden válčit nechce, tak dva válčit mezi sebou nemohou. Jo, takže tady je ten postoj jasný. Ono je jasný, že samozřejmě Brazílie je v BRICSu, takže tam jako by si hodně asi poškodili ekonomicky, kdyby začali dodávat munici Ukrajincům a podobně. Nicméně já jsem přesvědčený o tom, že ten konflikt už by měl skončit. Jo? A ne to, co dělá tady Evropská unie, Brusel, a hlavně Poláci, protože ty teda jedou úplně šíleně, že tady prostě ještě do toho přilejvají víc ohně. Jo? I když Česká republika, respektive česká politická reprezentace není o moc lepší. Takže to jenom komentář tedy k těm posledním událostem geopolitickým, co se týče toho konfliktu na té Ukrajině. Tak Jirko, jestli k tomu ještě něco chceš? Já myslím, že jakoby válku nikdo normální si nepřeje, že jo. A pokud by někdo měl o válce rozhodovat, tak rozhodně by to mělo být v zájmu občanů a myslím si, že zájem občanů určitě není, jo, nebo minimálně těch českých prostě není jít prostě válčit, jo, nebo být ve válce vůbec s někým, jo. Pakliže by nás někdo napad, tak ano, jo, tak samozřejmě se jako musíme bránit, ale na druhou stranu jako dobrovolně jo, nevím, no, je to složitý. Je to prostě složitý tohleto vůbec jako komentovat. Jo. No tak složitý to samozřejmě je, protože je do toho zatažený v podstatě celý svět. Nicméně, jako tady je důležitý si říct, jako buď jsem pro ukončení konfliktu a pro mírový jednání, anebo jsem pro další eskalaci toho konfliktu a prostě pro další pokračování a zhoršování války. Tečka, jako mezi tím nic není. Jo, takže asi tak. Dobře. Tak, co říkáš? Ne, ty neříkáš nic. Máme tady dotaz od posluchače. Dobrý večer, pánové, teď hovoříme o mobilizaci, tak já vám můžu říct, pane Zdeňku, že i my s mužem máme také z toho panickou hruzu, nejste sám, stačí mi tady ta cenzura a zbraní červu, Dagmar z Litomyšle. No, paní Dagmar, já s váma prostě souhlasím, protože já jak sleduju ten politický vývoj a ty vyjádření těch politiků, ať už je to generál Pavel, ať už jsou to polští politici, ať už jsou to bruselští politici a další, tak já se opravdu obávám toho, že oni nás jednou prostě budou nutit chodit na tu Ukrajinu bojovat. A já nechci prostě, jako já jsem se nenarodil proto, aby jsem jako někde válčil, na někoho střílel nebo po sobě nechal střílet. To je prostě naprosto proti mému životnímu přesvědčení. Takže jako to absolutně v žádném případě. Ať si tam jde pan Zdechovský, jestli tam chce jít, ať si tam jdou voliči pana Pavla a pětikolky, když se jim tak strašně chce válčit, ale jako proč by to měli odnášet lidi, kteří chtějí mír a tu válku nechtějí. Takže to je prostě moje odpověď na to, no. No, asi jak říkáš, ona totiž spousta jako hrdinů, který prostě říkali, jak strašně chtějí pomoct té Ukrajině, jak tam budou klidně bojovat a tohleto, ale že nemůžou, protože by jako hrozil trest po návratu vlastně za službu v cizí armádě, jo. Tak v podstatě, že jo, Zeman co udělal, tak tohleto nějakým způsobem předem amnestoval,
Jo, takže to bylo povolený a najednou hrdinové byly sticha a jsou jako furt dál jako na Facebooku, jo. No jasně, takže, no. To je takže prostě... oni tady všichni štěkají u plotu, jo, jako psi, ale jakmile se ten plot otevře, tak najednou, jo, jsou z nich nejhodnější štěňátka, tak já tomu jako už nerozumím, jo, že buď to teda, jsem teda takový hrdina, jo, tak jdu, prostě seberu si svůj kufřík a jdu, jo, jako to bylo třeba v občanské válce ve Španělsku, kde v podstatě na obou stranách byli dobrovolníci z celé Evropy, jo, takže jestli někdo jako je takový válečný dobrodruh, tak prosím, tak jako je mu cesta umožněna. Tak. Ale tak. Nemusí přece nás jako do toho vtahovat, do nějakého jeho světa iluzí. Přesně, jo, tak. To prostě Jirko, mi nechce. Máme telefon, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Hanka, Praha 11. Dobrý den, paní Hanko. Já jsem chtěla k tomu válčení, jo, že je strašně zajímavý, že ten náš sice zvolený, ale neinaugurovaný prezident jednak s vyzvaním přijela Čaputová, ještě dřív, než vlastně byl vyhlášený v podstatě. A že teda volal Zelenskýmu a na Tajvan, tak to jako není úplně chytrý asi, že jo, v naší situaci, jo. No. A chtěla jsem říct to, že jestli možná jste to viděli na YouTube, Jan Šafařík se ten pán jmenuje. Je to nějaký viděl jste to? Neviděl. To je takový malý muž, neúplnej kluk, je to muž už, a živí se pravděpodobně, jak jsem pochopila z těch jeho řečí, živí se tím, že trénuje střelby, tady v Česku má nějakou firmu a má si tu střelnici a tam učí lidi střílet, prostě, co mají zájem. A on jel na Ukrajinu jako dobrovolník, protože ta jejich armáda zpočátku už jako tam moc není a najímají tam kde koho, tak nám jel, že tam bude jako učit ty ukrajinský kluky to střílení. A byl úplně zoufalej, jak to vyprávěl na tom YouTube, že to bylo naprosto neskutečný, že oni jsou, byl v Kyjevě a byl na Donbase. Na Donbase byl tam, kde se tak jakoby bojuje, ale ono se bojuje spíš na dálku, než jako muž proti muži. A tak jsou tam kluci v kasárnách a on říkal, tak jeden z deseti je schopnej, jako chce vůbec se něco naučit. Ty ostatní si tam hrajou hry a mají to na háku, jo. A teďko on chtěl, protože to je nějaký střílení na velikou dálku, to není jenom jako nějaký na pár metrů, jo. Takže musí mít optiku k tomu a všelijaký ty volovinky k tím zbraním. No a oni nevěděli, kde to je. Ono je to někde ve skladu, jenomže oni musí mít papír od nějakého někoho nahoře. A ten tam není, protože má 14 dní dovolenou. Ano, on byl úplně zoufalej z toho, ten mužský, jo. Ten pan Šafařík, jo. A říkal, já jsem tam jel na svý náklady, já jsem tam nic od nich nedostal. A pak se rozčiloval ještě taky, že tam byly hromady jídla, v tom lezly myši, oni to ani nestíhají sníst, co se jim tam navezlo. Že vodu, on říkal, místo, aby si tady vyčistili studnu a byli si vodu ze studny, tak oni se mají balenou vodou, jo. Aha. A prostě no, úplně byl normálně zoufalý z toho, jak to tam funguje. Prostě. A ještě, že si to musel vlastně všechno platit, nikdo mu nic nedal. A on říkal, že byl i v tom Kyjevě, tak ti, co jsou na Donbase a jsou jakoby na té bojové linii, takže dostávají ty kluci 114 tisíc hřiven, což je asi 80 až 100 tisíc korunách, za měsíc. Za to, že se tam povalují v těch kasárnách, toho hrozně rozčilovalo. A ti, co jsou v Kyjevě, tak ty jsou jako mimo tu bojovou linii, ty jsou obránci Kyjeva, jako by kdyby něco, tak ty mají 44 tisíc hřiven, jo. Za to, že nejsou přímo jako u toho boje blízko. Tak tohle to je jenom informace, co jsem, je to normálně na YouTube na kanále Jan Šafaří. Takovej fousatý člověk a vypráví tam o tom, říká, že to bylo katastrofa, nepřipravenost, nezájem, že jako, že a, jo, a toho rozčilovalo, že tam se lichrujou zbraně, ty se válej, nikdo neví, kde jsou. Peníze horem, dolem, jo, tomu právě mu to vadilo, protože to ček, že jo, a že se to dává i z našich peněz, jo. A ne, půjčky se na to berou a tak, no.
Takže to je jenom informace, když jste mluvili o válce. Tak, tak jo. Tak děkujeme moc krát za informace a přejeme pěkný večer. Díky moc. Vám taky děkuji, vám naschledanou. Naschledanou. No tak, to, já to říkám pořád, není nad osobní zkušenost. Jo? Jenomže, asi jo. Jenomže tady, tady v té dekadentní společnosti, jo, když, a teď mám na mysli zase ten západ, když tu vlastní zkušenost máš a někomu ji předáš, tak je to stejný jako s těma zprávama a s těma zdrojema. Jo. Oni prostě ti z principu toho dogma, kterýmu oni věřej, oni to prostě odignorujou. Jo. A když se jim to hodně nelíbí, co jim povídáš, tak na tebe zaútočej. To je prostě jejich styl chování, jejich styl stavění se k realitě. Takže to je prostě tak to je. No. Tak, máme tady další telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. No, já vám zdravím, pánové, jenom vám chci říct, ten pořad se jmenuje na tom YouTube Drahá Ukrajino, musíme si promluvit. Otázka je, jak je myšleno to drahá, jo? Jasně. Já vás zdravím, pánové, a mějte se, je to zajímavý, puste si to. Určitě, děkujeme mockrát, díky. Jo, jo, naschle. Mějte se naslyšenou. Naschledanou. Takže drahá Ukrajino, musíme si promluvit, tak... To si zapíšu a hned po vysílání se na to podívám. Tak a máme tady ještě dodatek. Prý, když nepůjdete bojovat, jsou za to 3 roky, tak jsme se s mužem domluvili, že se raději nechá zavřít. Dagmar. No, to je rozumný. Tohle to právě běhá teďkon hodně v tom prostoru. Jako já nevím, jestli oni by měli tolik kriminálů a věznic na to, aby ty lidi asi pozavírali, jo? Já si tím nejsem jistý. No, pokud by to bylo rozmezí, že jo, od 18 do 60, no tak to by určitě tolik kriminálů nebylo, jo? Leda, že by vypustili to, co tam teď momentálně sedí, a i tak by to bylo málo. Takže... nevím, ale víš, teď třeba se objevilo na internetu, myslím, že u pana doktora Reichla taky se to jako hodně řešilo, že v podstatě jakoby výrok třeba toho idiota Péti Fialy o tom, že jsme ve válce, tak v podstatě jakoby není úplně trestný čin a není to ani jako nic jiného, prostě to je jenom prej metafora, jako metaforický jako vyjádření, že prej jako tomu nikdo nemá přikládat nějakou, že jo, nějaký hlubší význam, jo. Takže když teda mluvil Babiš o válce, tak to teda jako metafora nebyla, to byla opravdová válka, jo, ale když to řekne Péťa nebo podobný takovýhle z pětikolky, tak v podstatě je to metafora a já si myslím, že hlavně pro ně, co je metafora, tak je opravdu ten řád a pořádek, jo. A další jakoby ty věci, jako že nás zachrání, že nám pomůžou a tak dále, protože nejvíc asi, co zajímá teď momentálně lidi, tak je zvyšování věku pro odchod do důchodu. Ano. Jo. Tady už se baví dneska jako reálně o tom, že by se mělo jít do důchodu v 68 letech. Teď to bude šťastný člověk, jo, v dnešním prostředí a vůbec jako v tom stresu a schonu běžného života, který se dožije těch 68, to bude nejšťastnější člověk, jo. A pak je otázka, jak bude takový důchod dlouhej, jo. No, je to... Jo, takže to si myslím, že je metafora. To, že nás zachrání, to je jejich metafora. Jo. Já jsem to vyjádření četl. Oni to tam přímo přirovnali k výroku Václava Havla z roku 1990, kdy Havel prohlásil, že naše republika nevzkvétá. Jo, takže k téhle metafoře oni to přisuzujou. Ono mluvit o vzkvétání republiky a o válce jsou za prvý pro mě naprosto 2 diametrálně rozdílné věci, a to i vážností. A za druhý vůbec nechápu, jak tyhle ty 2 věci mohly spojit dohromady. Každopádně, co mě ještě na tom zaujalo, tak, že
úřad vlády nemá v podstatě žádný záznam o tom, že by byla Česká republika oficiálně nějak ve válce, tak je to tam napsaný, a že když tenhle ten záznam tedy nemá, takže to ani nemůžou jako zdůvodnit, jo. Takže na jednu stranu tady si může premiér republiky vykřikovat, že jsme ve válce, v podstatě tady lidi strašit a dělat jim, rozdmíchávat tady prostě to, co tady rozdmíchává. A na druhou stranu, když se někdo dotáže tedy na oficiální stanovisko na základě tedy zákona o přístupu k informacím, tak jako oni řeknou, že takový informace ani nemají. Jo, tak jako kde to žijeme? Tak ať to ten premiér Kurník neříká, když to není oficiální stanovisko vládní. Ať to neříká. Protože premiér by tohleto v tom případě vůbec neměl říkat. Jo? A potom teda ptejme se, kdo tady straší válkou. Jo? No, tak to ono to ukazuje, že jo, úroveň naší vlády, jo, jakým způsobem v podstatě funguje. Oni nemůžou říct, třeba je, omlouvám se, národe, prostě řekl jsem tady nějakou hloupost, jo, myslel jsem to, já nevím, třeba jinak, nebo něco, jo, ale prostě oni se ti k tomu nevyjádří, nechají to bejt a pak prostě, když se někdo dotazuje, tak pak jako řeknou, no, tak to bylo použitý jako metafora, no, jako, takže všichni jsme se tomu zasmáli, oni vystrašili 3/4 národa prostě s tím, že jako je nějaká válka, jo, do který nás jako všechny vženou a pak jedním dopisem na dotaz jednoho člověka, tak prostě jsou schopní ho odepsat, že se jedná o jakousi metaforu, že to je jako sranda, něco jako divadlo Járy Cimrmana, jo, tak jestli takhle funguje celá poslanecká sněmovna, no tak jako čemu pak máš věřit, jo, oni řeknou ke všemu, že to byla metafora, jo, že to byla jako sranda, jako nebo prostě přirovnání jenom, nebo jo, to je prostě naprosto šílený, jo, to, co tady předvádí naše vláda, jo. A teď vlastně ten novej neprezident, jo, že jo, generál Pavel, no to je úplně tragédie, to je kapitola sama o sobě. Je. Jinak já chci tady poděkovat, přišel nám odkaz na ten pořad na YouTube, takže děkuji za něj. A já mám ještě jednu takovou zajímavou informaci. Jak i naše Fialova vláda stále dokola ráda opakuje, že celý svět dal sankce na Rusko a celý svět je proti Rusku a celý svět, tak Japonsko, samozřejmě se to taky měli ve zprávách, jasně, myslím, že to je tak měsíc, dva dozadu, jasně řekli, že projekty Sachalin 1 a Sachalin 2, to jsou dodávky ruského plynu do Japonska, takže rozhodně a v žádném případě neohrozí a nezastaví je, protože s odůvodněním, že nebudou riskovat svoji tu energetickou a hospodářskou stabilitu. A teďkon vyšel nový článek, že ruský projekt Sachalin 2 má dvakrát vyšší příjem ze skapalnělého LNG plynu než před válkou s Ukrajinou, jo, na Ukrajině. A samozřejmě důvodem jsou kupci právě z Asie. Takže chytré země si dokázaly poradit, hloupé země padají strmě dolů. Co je zajímavé, tak Japonsko se řadí samozřejmě do západního světa a sankcím proti Rusku se vyhýbá. Ten projekt Sachalin 1 a Sachalin 2 prostě probíhá nadále.
Takže to jenom pro to jenom pro zajímavost. No a není samozřejmě žádným tajemstvím, že evropská ropa a evropský, pardon, ruská ropa a ruský plyn dále do Evropy samozřejmě proudí, akorát těmi oklikami, kde se například u ropy mísí ruská ropa s ropou z jiných zdrojů nebo z jiných zemí, tam se to přeštítkuje a pěkně se to lifruje do Evropy, akorát za dvojnásobnou cenu například. Tak, Jirko, máme poslední 4 minuty do konce vysílání, takže jestli máš ještě něco zajímavého pro naše posluchače, než se s nimi pro dnešní večer rozloučíme, tak ti dám slovo. Já myslím, že jsme to dneska probrali poměrně dost. Jo. Musíme samozřejmě najet asi do budoucna pro další vysílání, řekněme, další z témat, co jsme si dlouhodobu připravovali, protože těma prezidentskýma volbama jsme to hodně, řekněme, zameškali, jo, protože život běží dál, že jo, ať s Pavlem nebo s Andrejem. To je v podstatě asi jako jedno. Takže uvidíme. Jo. Tady samozřejmě ty prezidentské volby, nikdy se to nestalo při žádných jiných volbách. Vlastně celá ta pozornost, naprosto drtivě většinová, nemůžu říct 100%, ale tak přes 90% určitě, byla mířená jenom na tu volbu prezidenta. Lidé se o nic jiného nezajímali, což je logický, protože ta hysterie kolem těch voleb byla opravdu enormní díky mainstreamu a veřejnoprávním médiím. Ale byl to zajímavý poznatek pro mě, který sedí na té druhé straně. Je to škoda na druhou stranu, protože probíhal, zrovna když probíhaly u nás prezidentské volby, tak v Davosu probíhal summit Světového ekonomického fóra, kde teda zaznívaly velice zajímavé věci. Děly se tam zajímavé události. Třeba se k tomu dostaneme v příštím vysílání. Uvidíme a... Určitě jo, protože ono třeba na půdě Evropského parlamentu teď, já nevím, před několika dny, tak proběhlo nějaké setkání, kde tam nějaký jakoby cvoci, jo, ale vysloveně jako blázni, jo, tak tam z řad europoslanců samozřejmě, tak tam jako říkali, že Rusko není národ, že to je prostě, ano, není to ani stát, je to jenom skupina nějakých národů a to že je potřeba ho roztrhat, úplně stejně, jako se jim podařilo roztrhat Jugoslávii, jo, že Jugoslávie jako jednotný stát byl strašný, ale že díky tomu roztrhání tak vzniklo spousta jako států, které jsou teď lepší, jo, a samý takovýhle bludy, jo, vysloveně bludy tam zaznívaly, jo, a je až skandální, že ještě snad ten Evropský parlament jako nezavřeli, protože tohle říkat někdo třeba o Německu nebo o nějaký jiný zemi, že to v podstatě není stát, že to není národ, že to je prostě nějaká tlupa jakýchsi tohle říkala polská polská europoslankyně a i to Polsko je složený z těch různých, já nevím, co oni to tam mají, z těch různých regionů, takže jako to jsou úplný bludy a nesmysle, jo. Dobře, tak jo. Vážení a milí posluchači, vysílací čas se nám naplnil, my musíme za chviličku předat vysílání dalšímu studiu. Děkujeme vám moc krát, že jste s námi vydrželi celé dvě hodiny našeho pořadu a já se s vámi budu těšit ve středu u pravidelných zpráv aktuálních zpravodajském pořadu Geopolitan opět naslyšenou. A Jirko? Tak já všem posluchačům taky děkuju za pozornost, přeju vám hezký večer, krásný víkend, tobě Zdeňku taky děkuji za prostor, no a věřím, že se zase brzy uslyšíme a doufejme, že přineseme nějaká zajímavá témata, především s interakcí našich posluchačů, kteří jsou úžasní, a zároveň bych jim chtěl poděkovat za to, že nám píšou, volají, moc si toho vážíme a je to fajn.
Určitě. Takže vážení a milí posluchači, děkujeme vám a ještě jednou pěkný, dobrý večer.